Teď. Takže čau lidi a my vás vítáme u našeho prvního let's play z hry Minecraft. A je to Stekit, protože tamto sérii, jak jsme hráli ten normální Minecraft, tak o to by asi byl menší zájem. A samotný Minecraft nás nějak nebaví, takže budeme natáčet Stekitu. A jsem to ještě já, A je za tu kamerou. a bude to natáčet vám, takže pomůžeme jsme se někde tady. A tady jsou ty rubber tree saplingy. Tak to běž o to, o česa. Jo, ale až natěžíš to, udělej ten crafting table. A to očeš. A kde seš? Tak já udělám crafták, jo. Já už mám. Aha, tak ho polož. Pomagaješ? Dobrý. Dělám krumpáč a ty udělej. Na triplo. Na, tady za tebou. To očiším. A tam jsem viděl, že je nějaká dělá... No, tyjo, takovýho železa, asi 20 Jo? kousků. Hej, a tady je marble. Lol. Epic. Tak to už vím, kde se zabydlíme. Protože vidím na minimapě tu Extreme Hills. No, tam bychom se mohli zakempit. Já doufám, že padne nějaký sapling. Ne. Dobrý. Jo, padl, super. Já když tak dojdem sem. Tady vidím na mapě, že jsou bažiny No, a potřebujeme aspoň jeden, aby jsme se ho pak mohli v ekvivalentu rozstav. Jo, jinak tu máme přidaný forestry. Ale bez receptů. Ne! Protože si nepřidal ten plugin, protože to nějak vyšlo, takže my to zkusíme domů ještě udělat. Ne! OMG, tam něco bouchlo. To bylo. Skeletoni. Jo, slyším. Ale jak to? No tak já mám 4 zatím. Sakra. OMG. Tady jsem, já mám 3 HPčka. Tady není. No to zkusím očesat. Doufám, že padnou tak 3 nebo 2. Bohatě by stačilo. Já se napiju. Kde seš? Já jsem tady. Tady na. Co máš? Jo. No tak jsme udělej mi krump, meč, sekírku Tak a... já jsem tím. Jo. Dej mi meč a pozabím ty krávy. Tady. Máš to? Já se ještě zvětším senzitivitu trochu a dám si trošku zvuky. No, tady máš. Jo, díky. Máš tohle a tohle. Jo, jo. Super. Jo, pak to napíšu. Tak. Když tak nám můžete napsat pak do komentu, co bychom měli zlepšit, nebo jaká je kvalita zvuku. No to nevím, jestli bude něco stát. A teďka si šetřím na nový mikrofon, takže možná do těch 3 měsíců by to mohlo být. Říkáš ty? No prostě prostředek, pokud nemáš 3 tak ho. Aha, no tak tady byl zrovna. Tady už není, to vím. To je škoda, ale tak to je. Počkej, není 4, spodní. Aha. Jo. Dobré. No tam to taky bylo. No tak jdem tam. Tady No já bych tady počkal, až spadnou ty saplingy. Jo, tak jo. Mám jeden. Já musím udělat pec a pojď mi kobl, nebo... Já nemám. To je takový tady. Tak já půjdu vykopat, hej tam je creeper a spider. No tam jsou asi ty 2 nebo 3 skeletony. Ne, já tam spadnu, omůžu. A hodně creeperů. Dobrý, jeden bout. A hej, tady je hodně ironu, ten beru. No já ti říkal, že tam je spoustu Jo, ale ironu. fakt, tady ho je hodně. Ne, já už nemůžu sprintovat. Já Mám taky. 3 hunger bary a 3 srdíčka. No, lidi, já proto jsem chtěl jít na ten kobl. Ne! OMG, skeleton! Pomoc! OMG! Ovce, zachraň mě. Skoč do té cave, please. Já mám 3,5.
Jo, zabil jsem ho. Jo? Počkej, tady je uhlí, kde jsi? Tady. Tam, Jo, no, u toho tady. marblu. Tady pojď. Jo, tady je to- další iron. Máš ten krafťák nebo je tam nahoře? Je nahoře. Mm, Tady je iron. Další. Ber no, všechen. vidíš ho, ale já jdu udělat tu pec. Nebo počkej, já si tady nakopu marble. Bych se dostal nějak nahoru. Tak. Tak. To by mohlo stačit, no. Tyjo, Enderman. Oh my god! Doufám, že to se na něj nekouknou. No, jo, mám to. Tak. Dobrý. Ale je tady nahoře. 17 kusů ironu. Jo, já mám 9. Tak. Kudy ses dostal nahoru? Vidíš ten marble a tu hlínu? Jak jsem tam, no, ten sloup. Aha. No, no, jsem se dostal. Máš nějaký uhlí? Mám pár kousků. Jo, tak, Je další iron. tak mi ho hoď. Aha, ty mi ho nemůžeš hodit. Tak já se tady prokopnu. No, tady máš hlínu, vykopej se nahoru. Tak, tady je pec. Ještě kráva. Týpni! Má kůže. Se hoděj. Aspoň, že tady je ten EEčko a že se bude krásně to. Jo, můžeš mi dát ještě nějaký cobblestone? Cobblestone jeden, no. No, až budeš rádlo, tak já půjdu nakopat. A tady ještě pozabijím ty krávy. Stejně zde asi nebudem bydlet, že? Je tam Ne, já bych tady šel do těch extreme hill. No, teď jo. A tady je vedle i zemní biom. Jo, steak. A tak je tady jungle, takže vlastně máme přísun všeho dřeva. No, to je úžasné. Jsem se vždycky chtěl takhle spavnout. OMG 2,5 HP. Já beru to uhlí tady. Ježíši Maria, zombie. Já udělám torčky, jo. Mhm. Dobrý, tak. No, kde jsi? Oh shit, oh shit! Co tam je, zombík? Dobrý, už je mrtvý. To je lamáček, on mě ani nehytnul. Já potřebuji jídlo. Už nemám žádný hunger bar. V té peci je. Ne. V té peci. Mhm. Tady je, A ale půl tady je srdíčka. strašně, hej Cooper. Já mám 2,5 HPčka, tak mi dones taky nějaký steak, omg. Já tady umřu. Budu žrat ten Cooper tady. No tady ho je nějak hodně. Creeper. No, to mě strašně to štve, jak prostě bouchnou, jsou o tebe 20 kostíček a bouchnou stejně. Protože je to stará verze. No, vím. Jo, 1, 2. Ještě si musí vykraftit meč. To jsem hrál naposledy včera. No. Uděj mi lopatiánu. Jaj, mi to laguje, dobré. Lagy! Oh my god, 10, jo už, dobrý. Tak, beru si stejky. A tam přehodím nějaké uhlí. Jo, přihoď tam. Jinak tady máš nějaký torče. Jídlo. Máš jídlo? Dík za lopatku. Kterou nemám. Dobré. Je tam nějaký v té já jdu ještě tady zabít pár krav. Jo, ale já bych šel do té cavey zatím. Jo, já chci to jídlo. No, tak je zabít, aspoň mám ještě do cavey. Hej, tady je Cooper. To je další marble. Hej, a ten má Ovešky domy. Sakra, už se stmívá. Já vím, proto, no tak zabij nějaký ovce, ne? Mám. Ovce Jo, zabitý. kolik máš těch? Vlny? 2. Nemáš nějakou? Mám 2. A hodně creeperů. OMG Skeletron! Jaj. Proč dneska? Já mu teču. Tady dole. Ne, tady ne. Já zabil skeletrona. Jo, další ovce. Koper spoustu. Jít zabít ježín. To tady musím osvítit. Je. Jsem Tady za máme tebou. Jo, tady máme zrovna novou surku a to je uránium.
No, to není nová storka, tak to je jedno. Se napiju. Mhm. Jak dlouho můžeme natáčet? 10 minut? Nevím, tak já si myslím, že kdyby to byl trochu delší díl, takže by nevadilo. Jo, no. Tak bych- teď je 15, 10, tak do 15:30. No. Irony, takže mě bráš. Uhlí. Jo, zase ty zvuky. Hej, je to normální? Co? Mám music 0 a pořád tě slyším. Jako Zvuky. hudbu? No, Tak to nevím. počkej. Jak se to jmenuje? Advanced OpenGL? Co to je? Nevím. Jo, dobrý. Au, my god. Tak ty ze zadu, ty haj. Ne, 2 hápka, oh my god. Dobrý. Někde se regeneruje. Regeneration. Pojď za mnou tady. Máš to tam vykejvený? Jo, já chci ještě po tady Irony vzít všechny. Jo. Aspoň tady není Grektech. Jo, to je nejhorší mod. I když Když zase je to větší zábava s ním. No, Ale než se dostaneš třeba ale na drill třeba. Diamondovi. na Diamond Drill Titan, jo. Nebo na Blast Furnace, ne? No to tak hrozný není. Ale dělali jsme to tak, no to hrozný není, no, to je pravda, tam jsou ty kolečka a... Ale nejhorší, Query si dělá... Query se dělá z Diamond Drill. Takže vlastně Titan. No, to je strašné. Je další kopr. Ne, to je šajze. Tam hodně šajzů. Ty on je normálně bačnul. Jo, Na zombík, jakože jsem k němu přiběhnul. Jako s rozběhem a on do mě strčil a odhodil mě. aha. Ber i kopr. Jo, já udělám torčky. No tak kopr beru vždycky, že? A je tady ty mining turtle. Mining turtle. Jo, měly by tu být, počkej. Tak to je dobře. Ne, jo, jsou tu. Turtle, mining turtle, virus turtle, jo. Jo, tak to je Virus dobrý, takže turtle. už vím, na co využijem ty diamondy. Ale nejsou na to, nejsou tady ty jako třeba s tím mečem a tak. Ne, no to ty nejsou vidět, ale jinak to jsou. Mhm. Počkej, já zde položím krafťák a pec a udělám to. Ty jsou nahoře, ne? Nebo ty jsi je vzal? Ne, já jsem je vzal a udělám iron pick. Wow, ty jo. Mám Jenže krávu. Jo? A irony. Krávu irony, nebo co jsi to říkal. Kráva a irony. To existuje. Sorry, Dobrý. musel jsem si upšíknout. Tak. By mohlo stačit tolikou, ne? Možná. Mám pro tebe dáreček. Na. Zasláš? Tady. Musíš jít tam úplně nakonec. Víte, oh my god, co to je za kejvu? A jo, to je velká kejva. Jo, Tady. já jdu k těm pecím. Tady. Nad tebou. Já už tě vidím. Musíš to obejít. Když No. jsi tamhle to obejdi. Počkej, takhle. Ty máš nějaké... Víš co? Hořící týčky. Kde seš? A můžu to je kejva jak něco. Já jsem šel tady. Jo, to není tak. A kde jsou ty ty? Jo, pojď za mnou. Jak to tady? Tady. Vidíš na mapě, jak to tam svítí? Jo. Tak tam, tady jsem, no. Tady je ještě iron. No, tady je třeba iron pod tím schovaný. Jo. Hej. Těch ironů je tady ale fakt moc. No, tři ty.
Je tady tolik ironů. Já jsem našel normálně 20 iron, ne 20 ironů. Já našel, Moc ironu u sebe. no, asi dvě surky do sebe, nebo jako palíčka toho. To je hodně dobrý, když to nejdeš. Ty jsi už tady v pecích? No já nevím ani kde byli. No, jsou někde nahoře. Ty jo, okay, jump. Tyjo, tři creepři. Oh my god, nevím. Oh my god, co to bylo? Nevím, ale partni se když tak. No pardon, protože jsem strašně daleko. Tam musíš dolů. Já vím. A tady si to nepamatuju, takže... No ani nemám zaplý. Jo, tady jsem chci. Jo, dobrý, ještě, že mám Já mám waypointy enable. Já teď aha, aspoň mám věci. Jo. Ale já nevím, kde jsou ty pece, to je pane... Jo, už je mám, ne. Pane buš. Je tak těžký najít pec. Já jsem debil. Hej, tady je spawner na spidery. Aha, tak proto to tam tak strašně zničilo. Jo, ale oni se tam nedostanou, protože tady je jedna díra, tak já to tam vykýlím. Já to ty za mnou, aha. Já ani nevím, kde jsou ty pece, takže... To je úplně blbé. Secret. Oh, buckety. Co je v té druhý? Iron, sedlo, kokebínci a víc. Ten spanner tady třeba ne. Já ale nevím, kde je ta pec, ty. Bread. Ne! Skeletron. Proč ne? Teď jedno, není stará, nová verze. Já to vím, ale bojím se jich pořád. A proč? Koukej. Takhle, když do mě střílí s tím mečem. Koukej, nech aby do mě vystřelil. Aha, no tak nic. To se neodrazí. Neodrazí. A ubere mi to jenom půlka hápoka. Ježiš, já tady chodím v kruhu. V té kejvce a nemůžu najít pec. Je to někde trošku nahoře. Je to, víš, jak jsme byli v bažině. Kde? Jo, no vím. No, tak tam někde na začátku to bylo skoro. Tam jak jsme se vyhrabávali nahoru. No. Já nevím. A ty mi to ale hodně lákuje. Jo, to je brutální. Wow. Hele, safíry. Já to jdu najít. A ty ruby. Jo, už to mám. Mám 16 ironů. A zase dám waypoint radši. Tady, že... PC. Jo, než já bych to zase našel. A tady udělám i truhlu, jo. Nemám dřevo, máš dřevo? Mám dřevo. A tak zde dej truhly. Teda jenom jednu. Tohle je. Portni se. Snad nám to proměnete, že se portne, ale... My jsme schválně šli to trošku dál, než... Prostě tam to bylo hnusný. Že takhle. Takhle. No, tady vezmu hlínu. Už to máš. Tu truhlu. Ne, protože mám úplně plný inventář. A Mage, co děláš? Tak mi hoď to dřevo, stačí mi ho hodit. Já to udělám. Už ji budu mít. Jo. Mám si tu jednou pickaxe ironovou. Jo. Asi udělám radši dvě. Že 3 irony. Tak.
Jinak, když to víš, ne, když dáš co se dole, tak. Jo, nebo kolečko. No. Tak, super. To, če mám, ani když moc ne. Tak já vezmu radši nějaký dřevo s sebou. Já tady dám vypalovat iron. Máš nějaký uhlí? Jo, tady je. Jo. Tak já tady dám vypalovat iron. Tyjo, stack ironu. To je hodně sexy. Jo, no, to jo. Tak jdem. Tak to tady vykejvíme. Počkej, já si dám tady. Takhle. No tady zrovna iron. Teda iron, uhlí. Já jsem taky to. Tak. Jo, tady to vede. A mohu někam úplně zase víš. Iron! Pořád slyším spidery. Ner. Oak. No tak se když tak rozdělíme. Red. Ty je zase hodně iron. Jo, magister. Ty další kejva. Sexy. Hele, uranium. Je, tady jsou ještě irony. Jo, tady jich je hodně. Ale ty jsi tam, jak jsme našli ty ruby a tak? No já jsem u těch Petřích 20 kostek od toho. Asi. No jsem pod tebou. Dal by se říct. Kopu tady uhlí. A to je aspoň rychlý tečka. Tak. Jo, zase mi to dropuje. Dobrý. Super. Tak pojď když tak za mnou, tady to zase pokračuje někam úplně do háje. Já jsem našel to zelený, emeraldy. Jo? A tady byl někde modrý, ale... Já vím, kde jsou všechny. Jo, tak tam když tak jdi. Tady hlavně těžím to uhlí, že tady ho je strašně moc. Jo, uhlí se taky bude hodit. No to jo. To hlavně. Tady je vlastně tohle, jak se to jmenuje, Equivalent Exchange. Je. Že ho budeme potřebovat spoustu. A hlavně na začátku budeme potřebovat spoustu do generátoru, než si uděláme geotermální. Jo no. A na pumpu, počkej, co potřeba vlastně na pumpu? Pump. Mining well, jo, tak to je lehký. No, Počkat, a dá se teleportovat láva z těch, z nedru? Mělo, ne, já nevím. Tady s ním ne, myslím. Podle mě ne. Takže Ne, budeme to musíš s ender tankama. Podle, že bys to sem přidal ten mod. Tady jenom na ty 1.4. No. Takže to je fakt na nic. Ale tak to by bylo epický. To, že... A tam se dá vlastně nosit i voda, ne? Nebo to jde jenom v techniku? V čem? Jako... Nosit voda do nedru. To Hej, mám... pomocí ledu akorát. Jo. No nebo možná pomocí té red powerové pumpy. Víš jak jsem to udělal to s tou lávou na tom B Paradise. Aha. Počkej. Co? Jo, s tou lávou, jak se to naplňovalo do té velké té. Jo, to bylo dobrý. Ale my jsme byli jako Abych tu kejvku vytěžil za kamerou. Teď bych šel... Počkej, nezadělávej tu vodu. Jo. Tak, koukej. Ne, zabíjej. Já bych šel... Nahoru
nahoru a rozloučil bych si asi a pak bychom Nebo to spíš tady ještě asi... najít to místo. No a pak bych asi to vytěžil za kamem, protože to je strašně velký. Jo. Oh my god. Ta voda je strašná. Tak. Dobrý. Ne! Dobrý. Oh my god. Tak pojď. A ty pece bych tady já nechal. mám ten kyblík. Jo? No, ne, tak Jo. je vezmeme s sebou nahoru. No tak ale když stejně tady budeme mít, no to je pravda. Tak oskřínu tady budeme minovat, ale... Tak když tak to pak přinesem. Chceš? Jo, jdu. Oh my god. Já tam mám totiž waypoint, takže Tady vím, zdá. kde to je. To zdá. To napůj teda tak. Vole další. Oh my god, to tam bouchá. Demoliční četa. Aha. Myslíš ty zelený troly? Jo. Ty jsem si objednal. A proč jsi sakra objednával? Já nevím. Doufám, že jsi objednal zadarmo. Jo. Ale dobře. Tak pojď. Tak Jo. jo, tak povede, co toho nejvíc bude. Zkusím to. A jsou tady ty bačůšky, takový, ty alchemikal, asi jo, ne, než tady. Jo, máš ještě místo v inventu? Jo, 3. Já to vezmu. Mám. Může mít. Tak jo, může mít, no. Jo, tak kudma jsou tam jde. Nahoru. Tu dma? A tady nahoru znova. Jo. Jo, tady už to vidím. Oh. No, tady to pak ještě vytěžíme. A teďka tady. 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 Jo, to už je extrém. Ne? Bo. Jo, super. Jo, to je 100. Už to je nějaká ta. Dungeon. Ty kdybys chtěl bydlet v té skále. Mně by se to líbilo třeba i tam. Kde? Kde seš? Tady jsem. Rozdá. No, pojď dolů. No, můžem si vlastně zastřešit třeba ten kanion. Takhle, zatím. Jo, to by bylo kanion. No, tady. Tady jak je ta proráklina. Jak jako to... No jako, že tady, že bychom takhle vzali takhle a takhle bychom to zastřešili a měli bychom z toho barák. A nemuseli bychom to kopat. To je pravda. A tady, no. No, to spíš Takhle bychom to měli do kulata. A tady bychom pak mohli něco dát takhle. Do zdi outsourcing. Jo. No, to je pěkný. Máš to. nějaký teda kobl? Kobl mám 18. Tak hlínu. A na hlínu... No, tak Pojď sem. pojď sem. Tady dáme čestky a krafťáky. Ale mám krafťák. Já ho mám. No, tak tady se bychom do to toho asi vyprázdníme. ukončili. No, vyprázdníme se a ukončíme to. Tak. Dobrý. No. Jo, tak jo. My se s vámi naučíme. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte ohodnotit lajkem, případně dát odběr a pište do komentářů, co bychom měli zlepšit. Tak jo, tak se mějte pěkně. Ahoj. Ahoj.